Dobrý den, vážení diváci naší kuchyně Lidlu. V dnešním receptu si společně připravíme dušenou hovězí klišku na mrkvi s karlovarským knedlíkem. Jako první si okořeníme maso. Já tady mám nádhernou hovězí klišku nakrájenou na kostky. Podívejte se na to. Sůl, pepř. Hrnec už se mi tady rozehřívá. Já do něj dám sádlo, nechám rozpustit a řádně rozehřát. K masu přidám ještě mouku. Dobře promíchám, abych maso důkladně obalil ze všech stran. A vyzkouším, jestli už mám hrnec a sádlo dobře rozehřáté. Ano. I když jsou tady ještě dva malé kousky sádla, tak jinak už to mám krásně teplé. A doporučuji i vám, abyste maso sázeli takhle vedle sebe, aby se vám dobře opeklo. Moc tím nemíchejte a spíš opékejte ze všech stran. Je to velice důležité, hlavně pro chuť omáčky. Přátelé, přesně takhle to vypadá, když je maso dobře opečené. Vyndáme ho ven, ideálně bez tuku, abychom na tom samém tuku a na tom výpeku mohli orestovat základ. Mám tady cibuli nakrájenou na hrubo. A přidám také kmín, kterému svědčí, když se také zarestuje. Restujeme do zlatova. Jakmile má cibule krásnou zlatavou barvu, přidáme mrkev. Tu už tak dlouho restovat nemusíme a můžeme klidně přidat zpátky to opečené maso. Podívejte se, ještě se nám to krásně celé zarestuje. Výhoda vaření s kliškou je ta, že je velice šlachovitá. Proto se hodně hodí na jídla typu guláš, anebo třeba hovězí na víně, anebo tady to v mrkvi. Můžeme to dlouho dusit a díky tomu dostaneme skvělou chuť omáčky. Já přidám ještě tymián a celé to podleju hovězím vývarem. Pod pokličkou za občasného míchání, kontrolování, dusíme pomalinku do měka. Většinou to bude trvat okolo 2 hodin, někdy to může být o trochu míň a někdy naopak o trochu déle. Přátelé, máme hotovo. Naprosto krásné, nebudu vám zatajovat, že jsem ochutnal. Je to opravdu něco, podívejte se na to. Díky tomu, jak jsme ragu zaprášili moukou, tak se nám lehce zahustilo, ale většina té krásné šťávy pochází z vývaru, z cibule a samozřejmě z masa. Trvalo to necelé 2 hodinky. Jako přílohu tady mám karlovarský knedlík podle receptu z naší kulinářské akademie. Ale myslím, že by se velice dobře hodil i hrnečkový. Dovedu si představit i šťouchaný brambor, anebo třeba bramborové šišky. Trochu sekané petrželky a máme to. Já vám moc děkuju za pozornost, budu rád, když tady ten recept vyzkoušíte, stojí to opravdu za to a přeju vám dobrou chuť.